Tak ahoj všichni, nedalo mi to, vyměknul jsem a pořídil jsem si na zkoušku digitální termostat do udírny, protože přeci jenom to štelování plotínky je trošku nešikovný, kvůli tomu, že člověk to musí prostě ladit a zkoušet, prostě podle toho, jak se ta teplota v udírně vyvíjí a nikdy to není prostě tak, jako to bylo posledně, vždycky to je potřeba naladit znova. Tak jsem si pořídil takový jednoduchý, levný zařízení digitální, který by to ovládalo za mě a nemusel bych se vůbec o to ladění teploty starat. Objednal jsem si vlastně nějaký takovýhle malý zařízení, stále to v přepočtu na naše peníze asi stovku. Jo, je to úplně primitivní digitální termostat. Je tady relátko, je tady nějaký měnič napětí, nějaký usměrňovací diody, cívka, jo, je to velice jednoduchý. Jsou tady vlastně dva řádky na displeji, na tom horním vlastně běží aktuální teplota, kterou snímá tady ta sonda. A tady ve spodě je ta nastavená zvolená teplota, kterou se snaží ten termostat udržet. Zapojení je velice jednoduchý. Tady vlastně do těch dvou prvních zdířek přijde napájecí napětí 12 V, doleva plus, doprava minus. A tady vlastně na ty další dvě zdířky přijde napojit vlastně to topné těleso. To buď může být napájený 12V, nebo klidně i normálně 230, což se nám hodí, protože já to chci napojit na tu naši plotínku. Hned na úvod chci říct, že určitě tam nenapojujte jako zdroj autonabíječku, protože ta dává nějakých 15V, možná i víc, a já jsem vlastně tohleto už je můj druhý termostat. A ten první jsem zřejmě tady tím vysokým napětím odpálil, jo? Takže to chce opravdu nějaký zdroj, já nevím, třeba autobaterku nebo nějaký jiný zdroj, který prostě bude dávat těch 12V. Já jsem si na napájení pořídil takovýhle krásný malý kapesný zařízení. Je to v podstatě zdroj s měnitelným výstupem. Zde se zapojí buď do počítače, nebo já jsem si tady přines klasickou nabíječku na telefon. Tak si to hnedka můžeme vyzkoušet. Když to vlastně zapojím, tak mi tady na displeji svítí aktuální hodnota nastavená napětí a tady tím kolečkem si můžu regulovat požadovanou hodnotu. Je to myslím od nějaký 0 až po 24 V. No, takže asi tady krásně nastavím těch 12, který budeme potřebovat. Má to výkon asi 3 W, jo, což je dostatečný, protože ten termostat má spotřebu asi 1 W. Tak, pojďme si to zapojit. Tak. Krásně se to rozeběhlo. Display nám ukazuje 6,3 stupňů a je tam nastavená teplota 20,5. Jo, tady vlastně už se rovnou rozsvítila kontrolka, která signalizuje, že je relátko sepnutý. Jo. Pokud já to zahřeju, teď to můžeme vyzkoušet. Vidíte, jak to bleskově reaguje, jo, točidlo. Krásně to jede, najíždí. Tak, už se blížíme nahoru. Tak, teď to cvaklo, vidíte, relátko vyplo. Dosáhnul jsem vlastně ty nastavené teploty. Teďka vlastně, když to pustím, tak to zase začne stydnout. Já nevím, já už jsem tam nastavoval nějakou hysterezi, asi půl stupně. Takže tak, vidíte, o půl stupně klesla teplota, už se zase relátko seplo. Na to, jak byl ten termostat levný, tak má docela dost jakoby nějakých možností nastavení. Jo. Jednak tady si můžu přepínat Fahrenheity a stupně. Hnedka vlastně tady tím horním tlačítkem, když ho zmáčknu, tak si nastavuju vlastně tuhle tu zvolenou teplotu. Jo, tam třeba těch 20, a když si toho 5 vteřin nevšímám, tak se to uloží a vrátí se to takhle do toho defaultního zobrazení. Jednak tam jde nastavit režim chlazení nebo topení, kdy vlastně se převrátí celý ten proces, že vlastně to začne chladit, nebo se vlastně to teda látko sepne, když ta teplota vzroste, a když poklesne pod tu nastavenou, tak se to zase vypne, pak tam jde nastavit hystereze toho spínání,
Jo, to vlastně, když mám nastavený to topení na 20 stupňů, tak mám tam teďka nastavenou hysterezi půl stupně, takže se to sepne, když tam budu mít 19,5 stupně. Jo, je tam rozmezí od nějaký desetiny až po snad 30 stupňů. Jo, dále tam je vlastně rozsah těch teplot, ve kterých to pracuje, je tam defaultně nastavený minus 50 až 110 a víc to ani nejde, víc to ani vlastně není schopný tohleto změřit, takže to mám nastavený na tu maximální hodnotu. Potom je tam nastavený nastavení nějakého zpoždění, jo, což je asi taky docela dobrý, pokud máte nějaké zařízení, které pracuje s určitou setrvačností, tak se tam vlastně dá nastavit, pokud vlastně se to odchýlí od tu hysterezi, dejme tomu od té nastavené teploty, tak od té doby naskočí to zpoždění, že tam třeba můžete mít 5 minut navíc a pak se teprve až to relátko sepne. Jo, dál tam je ještě nějaké další nastavení, ale to úplně si myslím, že není podstatný. Jo, ten účel je, aby to prostě spínalo a rozpínalo podle té nastavené teploty. Tak mám už tady připravenou tu svoji plotínku, ve které jsem vlastně přemostil ten termostat, co tady je. Vytáhl jsem si z toho ty kontakty a napojil tady na kabel, který vlastně tady dál pokračuje a ten napojím do toho termostatu. Doufám, že mě hnedka nevyrazím pojistky sotva, co to zapnu, ale uvidíme. Já doufám, že jsem nikde žádnou chybu zapojení neudělal, je to jako velice jednoduchý, tak si to jdeme zkusit zapojit. Tak, jdem to vyzkoušet. Nejdřív zapojíme plotínku. Tak snad nevyrazíme pojistky rovnou. Dobrý, tak plotínka je zapojená, ale samozřejmě ještě nehřeje, protože neběží termostat. Tak a teď zapojíme termostat. No vidá, plotínka sepla. Paráda, já jsem tam nechal zapojenou i tu doutnavku, abych věděl, že běží, když to není úplně potřeba, když tady máme diodu v tom termostatu. Ale je vidět, že to šlape. A teplota už leze, 7. Nastavil jsem tam teda 15, aby jsme to neohřejvali nějak zbytečně extrémně moc. Jo, tady je trošku nešikovný, že tady ta plotínka litinová, protože ta samozřejmě má nějakou setrvačnost, takže až jakmile to vypne, tak to třeba ještě o nějakých 10 stupňů vyleze, si myslím, jo. 13, 14. Tak. A plotínka vypla, paráda. Krásně to šlape. No, že tady vidíte, to krásně ještě leze nahoru, jo, to jsem ani nečekal. Vypadá to, že to funguje. Zatím teda. Udělal jsem tam takovou trošku malou chybu. Ten termostat, já jsem si to ověřil až potom později, je dělaný na nějakých asi 12, maximálně na 1250 W spínaného výkonu. Jo, a ta plotínka má možná něco přes, jo, teď si nejsem jistý. Ptal jsem se kolegy elektrikáře, říkali, že by to teoreticky nemělo vadit, ale mohlo by se třeba to relátko přilepit, jo? Mohlo by tam prsknout jiskra a nemuselo by to, mohlo by se připíst a pak by bylo potřeba třeba to nějakým šroubovákem zkusit to nejdřív poklepat, jestli se neodlepí, anebo prostě sehnat nějaký silnější termostat. Ten ale už stál minimálně dvakrát tolik, co jsem koukal, ale ten je myslím dělaný, ten za 300 je dělaný myslím do nějakého 2,5 kW, což je už podle mě úplně dostačující. Ta setrvačnost té plotínky je opravdu veliká. Jo, dalo by se třeba, ona v tom je samozřejmě topná spirála pod tou plotínkou, takže samotná ta plotínka by se dala do hajzlu. Ale samozřejmě ta udírna je veliká a to, ta sonda bude přesně v tom místě toho teploměru, kde mám teďka ten původní teploměr. Takže než ono se ten vzduch prohřeje, jo, myslím si, že to bude úplně parádně fungovat. Tak si ještě jednou zkusíme, jestli to sepne. A tu sondu takhle oddálím. Krásně to šlape, sepla. Nádherně. Teď zase rozepne. Bomba. Perfektně to funguje. Termostat jako takovej je dělaný asi do nějakého panelu. Tady to má klipy takhle z obou dvou stran.
a přijde takhle jakoby vrazit do nějakého plechu nebo do nějaký desky prostě. Ale já žádný takovýhle panel mít nebudu, tak jsem si zatím na to namodeloval takovouhle krabičku, která je vytisknutá na 3D tiskárně a ve který to bude pěkně úhledně uložený. No, tady to bude prostrčit čidlo. Tak. Tak, pěkně to cvaklo. Tak to mám připravený. Jo, tady jsou ty otvory na ty klipy. Jo, a tady dole je ta čokoláda, do které přijdou zapojit ty jednotlivé kontakty. No, když tak to ještě nabalím na černo, ať to trošku vypadá, ale tohle je docela hezký, co myslíte? Tak panstvo, vyzkoušeli jsme si takovýhle nový digitální termostat do udírny, který by nám měl významně ulehčit práci sladěním té požadované teploty. Zkouška proběhla úplně na výbornou, i když jsme trošičku přesáhli ten spínaný výkon, který tenhle ten termostat ukáže. Zkusil jsem to nějakých 15 sepnutí a zatím úplně v pohodě, tak uvidíme, jak si to poradí s nějakým dlouhodobějším provozem. Veškeré ty věci, které jsem použil, jo, buď ten termostat, anebo tenhle ten regulovatelný zdroj do USBčka, dám vám odkazy do popisku dolů pod video, kdybyste o to měli zájem, abyste si taky mohli objednat. A už se těším, až budou ty čabajky konečně, tak si vyzkoušíme v provozu, v reálném provozu i ten termostat. Tak jo, mějte se hezky, lajkujte, komentujte, odebírejte. To je pro dnešek všechno, snad se vám tohleto technické okýnko líbilo. Mějte se fajn a zase někdy. Čau.